Vytáhni tašku. Jo, tam hodím, jestli chcete. Hodíte. Jasné. To je malá taška. A to jde ještě do toho. Chudá. Počkej. Ostal jsem byl dole. Tady mě přímá, kde mám hledu. Co pocí, no? Tři kusy, jo? Netočí. Jo, kam to chceš? Sumec. Kolik to je? 15 kusů. Tady do toho, ne? Je to tady, ne? A tam si dáš štíku. Já to tam, to se mi lepší tahá. To je rozdělené. Ale tady se mi to lepší tahá. Tam. To drapný, do toho zapouze. Zapouze, zapouze. A co, a štíky tam jsou? Donesem. Už to už pronesli. Takže no, čeká, no, no, no. To je to maska. Je to maska. Ještě.